Spektrum uvádí Místa ve Středomoří. Výjimečná památka ostrova Korfu, klasicistní vila Achilleion, vznikla na přání císařovny Sisi roku 1863 podle návrhu italského architekta. Královna Sisi velmi pozorně sledovala Schliemannovy vykopávky. Procházela se místy, kde se odehrávala trojská válka a sbírala antické artefakty. Ve svém paláci pojmenovaném po jejím oblíbeném hrdinovi trávila po smrti svého syna Rudolfa stále více a více času. Když se pak roku 1898 Sisi stala obětí atentátu, koupil zámeček německý císař Wilhelm II., který rovněž tíhnul k starověkému Řecku. Během let své existence sloužil zámek jako vojenská nemocnice, internátní škola a kasino. Dnes jsou tu vystaveny sbírky starověkých artefaktů, které nashromáždili císařovna Sisi a císař Wilhelm II. Na místě takzvané staré pevnosti stával hrad dokonce již v 5. století. Další opevnění přibylo za doby vlády Byzantinců, kteří na obranu proti výbojům Gótů, Vandalů a Slovanů vystavěli i hlavní město ostrova. Později byly jednotlivé budovy opevnění propojeny podzemním bludištěm chodeb a ohrazeny vodním příkopem. Most, který se klene nad ním, vede k mořské promenádě. Výstava umístěná uvnitř pevnosti připomíná benátské vládce, pod jejichž vládou bylo Korfu více než 400 let. Klasicistní budova stojící na severní straně hlavního náměstí, které nese jméno Liston, bývala sídlem anglické správy. Po odchodu Britů tu pak žili členové řecké královské rodiny. Dnes se v ní nachází neobvykle bohatá sbírka asijského umění. Ozdobou Listonu je budova s arkádovým podloubím navržená stavebním inženýrem Lesepsem, který se nechal inspirovat ulicí Rue de Rivoli v Paříži a jehož dílem je i Suezský průplav. Dříve tudy mohli kráčet jen příslušníci šlechty. Dnes jsou však kavárny a restaurace umístěné v podloubí ve věčném obležení turistů, kterým poskytují příjemný stín. Domy z balkony stepaného železa a modrozelenými okenicemi ve staré části města byly postaveny v období, kdy Korfu patřilo Francii. Ne náhodou vám to tu připomíná francouzskou riviéru nebo italská města ležící na pobřeží. Zvonice vrhají stíny na staré studny, úzké uličky a příkré kroutící se schody. Malebné uličky vedou k náměstím poněkud nepravidelných tvarů. Nejkrásnější budovou čtvrti Campiello je kostel Panagia Antivuniotisa, kde jsou vystavena umělecká díla, z nichž nejstarší pocházejí z 11. století a ikony známých mistrů, jako byly Lombardos či Damaskinos. Nedaleko letiště, poblíž laguny Chalkiopoulos, stojí nejnavštěvovanější a nejčastěji fotografovaná památka Korfu, klášter Vlacherna. Kostel se svou bělostnou zvonicí, která je považována za symbol ostrova, byl postaven na malém ostrůvku, který je s pevninou spojen úzkou pěší lávkou.
Za ním pak můžete vidět zelenající se romantický ostrov Ponticonisi, neboli Myší ostrov. Na němž se mezi věčně zelenými stromy vlní bílé schodiště vedoucí k malému ženskému klášteru. Rybářskou vesnici Kalami a možná i celé Korfu proslavil anglický spisovatel a přírodovědec Gerald Darrell, který o ní psal v řadě svých povídek a románů. O svém dětství, které strávil na Korfu, psal mimo jiné i v knihách o mé rodině a jiné zvířeně, ptáci, zvířata a moji příbuzní, či zahrada bohů. Jedním z nejkrásnějších městeček z celého ostrova je Kasiopy. V minulosti ho navštívil Cicero, Nero, Marcus Aurelius a Casanova. Dobu minulou tu připomínají i zdi pevnosti, kterou však nechali vystavět příslušníci rodu z Anžů až mnohem později. Nedotčenost tohoto poklidného městečka dnes však neohrožují nájezdy Turků, nýbrž turisté. Sidar je v této oblasti nejoblíbenějším prázdninovým letoviskem. Příznačné stěny vrstveného pískovce v sobě ukrývají historii starou několik tisíc let. Tyto skalní útvary vytvarované působením vody a větru se objevují snad na každé pohlednici Korfu. Neméně známou památkou je kanál d'amour, neboli průliv lásky, který se snaží namluvit bláhovým milencům, že když jim proplují, zůstanou již navždy spolu. Sidary není jen nádherná pláž, ale také místo, odkud výjíždí výletní a zábavní lodě. Směřují na Diaponské ostrovy a do městečka Paleokastrica, či Kasiopy. Pochopitelně si tu můžete vypůjčit také menší plavidla, jako je veslice či kajak. Sidar je často a s oblibou vyhledáváno páry nejrůznějšího věku i národností. Navíc díky písčitému pobřeží a mělčinám, ke kterým snadno dojdete, je Sidar ideálním místem na koupání i pro neplavce. Jeden z vrcholků hor Čnících nad Paleokastricou byl nenáhodou pojmenován Bella Vista, neboli nádherný výhled. Pohled, který se vám z terasy kavárny nabízí, je jedním z nejkrásnějších na světě. Dva zálivy rozděluje úzký ostroh, jehož útesy jsou pokryté bujnou vegetací. Stojí to za to půjčit si člun nebo veslici a zajet se na útesy a skaliska deroucí se z moře podívat hezky zblízka. Spatříte tak další jeskynky, které tu vznikly. Mezi skalisky můžete najít řadu jeskyní. Světlo, které se odráží od jejich dna, prochází vodou a vytváří neobvyklé odstíny modré a zelené. Místní převozníci vám tato místa, která připomínají věhlasnou vondrou jeskyni na ostrově Capri, rádi ukáží. Paleokastrica je místo, kde se podle Homéra setkal Odysseus s Nausikou. Klášter Panagia Theotokos stojí na jednom z poloostrovů tohoto členitého pobřeží již od roku 1228. Svou současnou podobu získal v 18. století. Dříve zde žila menší komunita mnichů, dnes tento klášter slouží jako muzeum, v němž jsou vystaveny jejich předměty denní potřeby, ale i vzácný soubor ikon. Z terasy, na níž klášter stojí, se otvírá nádherný pohled na zbytky pevnosti Angelo Castro ze 13. století. K 260 kilometrů dlouhému ostrovu Kréta Řekové přezdívají Velký ostrov. Jeho hlavní město Heraklion sloužilo v období starověku jako přístav královského města Knossos. Později zde byl nejvýznamnější trh s otroky v celém Středomoří. Vládli tu Arabové, Byzantinci a později Benátčané. Zbytky benátského suchého doku zaklenutého valenými klenbami tu stále ještě stojí. Zde se stavěly a opravovaly lodě věhlasné benátské flotily. Dnes si však jeho stínu užívají turisté. Knossos, středisko minojské kultury, leží jen 5 kilometrů od hlavního města. Areál královského paláce objevil během vykopávek v 19. století britský archeolog a jazykovědec Arthur Evans. Právě tady se odehrály důležité okamžiky řecké mytologie, jako byl bájný let Daidala a Ikara, či porážka strážce labyrintu Minotaura pomocí Ariadniny nitě.
Tyto legendy dodneška nedají spát řadě lidí a tak Knossos navštěvují každým rokem miliony turistů. Pláž Matala je orámována příkrou vápencovou stěnou, v jejich jeskyních výklencích žili mniši dokonce již před naším letopočtem. V 60. a 70. letech 20. století tu našli pokoj pro svou revoltující mysl příslušníci hnutí hippies a podobní volnomyšlenkáři, kteří se nastěhovali do těchto jeskyní, ze kterých se dnes stala turistická zajímavost. Městečko Ayos Nikolaos bylo postaveno na pobřeží malého poloostrova v zálivu Mirabello. Díky své poloze má ve Středomoří zvláštní postavení. Jeho vnitřní slané jezero lemují vysoké a strmé skály a přes úžinu, která jej spojuje s mořem, vede krátký most. Některé lodě kotví na jezeře, v zálivu pak najdeme plachetnice a rybářské lodě, které čerstvými rybami a ostatními dary moře zásobují restaurace na promenádě. Malé svažující se uličky se zbíhají v přístavu a kolem zálivu. Obchody a zábavní podniky tu jsou seřazeny jeden za druhým. S Ayos Nikolaos můžete podniknout řadu skutečně jedinečných a zajímavých výletů. K pozůstatkům potopeného pirátského městečka Olus nebo do takzvaného města mrtvých na ostrůvku Spinalonga. Retimno je třetím nejlidnatějším městem ostrova a zároveň střediskem kulturního života na Krétě. Je to i město akademického vzdělání, které se může pochlubit hudební konzervatoří a akademií výtvarných umění. Jeho architektura, jak si můžete všimnout, odráží benátské i turecké vlivy. Díky tomu je stará část města velmi živým a rušným místem. Intimní náměstí lemují domy s dřevěnými verandami tureckého stylu a obytné domy ve stylu benátském. Nachází se tu i fontána Rimondi, kterou zdobí korinské polosloupy a tři chrliče ve tvaru lví hlavy. Kréckou specialitou je pečlivě připravovaný chléb ve tvaru věnce. Benátská pevnost Forteca byla postavena na strategickém místě nad přístavem na zbytcích starověké pevnosti. Záliv je hotovým snem všech fotografů a filmařů. Nádherný záběr najdou, kamkoliv se podívají. Chania, druhé nejlidnatější město Kréty, si stále udržuje svůj malebný středověký vzhled. Do restaurace, která stojí na přístavním molu, přiváží hosty motorový člun. Křivolaké úzké uličky starého města spolu se středověkými domy benátského a tureckého stylu se mísí s klasicistními budovami z 19. století a vytváří úžasný obraz. K tomu všemu leží v pozadí jako ornament pohoří Levka Ory. Pro město Chania jsou příznačné kočáry, které si turisté mohou najmout k projížďce po staré části města. Větší část 3 kilometry dlouhé městské hradby stále ještě stojí. Z pevnosti zvané Kastely se můžeme vydat na pěší procházku podél zálivu a dlouhé řady krámků umístěných v přízemí domů, které tu nechali postavit benáčtí patriciové. Filmřek Zorba, který dnes již patří ke klasice světové kinematografie, se natáčel nedaleko Chánie. Předlohou k filmu byl stejnojmenný román nejslavnějšího syna Kréty Nikose Kazantzakise a hudbu k filmu složil Mikis Theodorakis. Pevnost Firkas, v níž se nachází námořní muzeum, stojí za povšimnutí i z toho důvodu, že tu byla po připojení Kréty k Řecku vztyčena první řecká vlajka, kterou tvoří modré a bílé pruhy a bílý kříž v levém horním rohu. Korunou přírodních krás Kréty je soutěska Samaria. Zapsaná do seznamu světového dědictví, jejíž majestátné vrcholky se občas ztrácí mezi mraky. Do tohoto národního parku vede dlouhá klikatá silnice. Z úzkých schodů, které poblíž vesnice Xyloskalo vedou do soutěsky Samaria, se otevírá nezapomenutelný pohled na skalistou krajinu s chráněnými rostlinami a zvířaty, jako jsou například mufloni, kteří žijí jen tady. U vstupu získají návštěvníci kartu, kterou musí při odjezdu vrátit, aby měla horská služba přehled, zda se někdo nepostrádá a není třeba ho hledat. Po 18 kilometrech se soutěska u Aja Rumeli dostává až k moři. Zmožení výletníci si mohou odpočinout na jízdce a osvěžit v moři, než se zas vydají na cestu, tentokrát lodí do městečka Chorasfakion.
Rodos je největším z Dodekanéských ostrovů. Jeho bohatství zmiňoval několikrát i Homér. Rodos měl své kolonie v Malé Asii a na území dnešní Francie již v období před naším letopočtem. Stejnojmenné hlavní město bylo založeno na území tří starověkých obcí v roce 408 před naším letopočtem a do podvědomí celého světa se dostali díky jednomu ze sedmi divů světa, rodskému kolosu. Dnes se v tomto moderním městě mísí antický rozvrh uliční sítě, středověké domy v gotickém slohu s orientálními minarety a mešitami. Střed starého města tvoří Hippokratovo náměstí s fontánou. Pěkný výhled na toto živé náměstí skýtají terasy okolních taveren. Rušné ulice s řadou krámků připomínají turecký bazar, což pochopitelně není žádná náhoda, protože se nacházíme v turecké části města. Turci, tak jako na všech ostatních místech, která dobyli, i zde po sobě zanechali výraznou stopu v podobě tureckých lázní, mešit a minaretů. V přístavu stojí katedrála svatého Štěpána, která je známá svými hodinami. Vedle ní se nachází zdobená budova prefektury, památník italské okupace. Do tohoto prostředí skvěle zapadá i budova nové tržnice Nea Agora a pláž. Rytířský řád tzv. Johanitů působil na Rodu od roku 1306 do roku 1522. Jednou z nejpůsobivějších částí města je ulice Rytířů, která vede od paláce velmistrů starobylé budovy, která samotná stojí za to, abyste tento ostrov navštívili. Řád bojových mnichů, kteří přes kroužkovou zbroj nosili červené odění s bílým křížem, nesmírně zbohatl, když za pomoci papeže získal majetek svého soupeře, řádu templářů. Jejich flotila černých galér sehrála významnou roli v historii námořní přepravy. Johanité však zároveň pracovali na opevnění svých měst. 15 metrů tlusté hradní zdi odolali dokonce i dvěma nájezdům Turků. Statisícové armádě sultána Sulejmána I. však nakonec přece jen podlehli a sultán Rodos dobil. Poté byli Johanité vykázáni na ostrov Kréta a následně na Maltu. Od té doby jsou známi jako řád maltéských rytířů. Na přístavním molu stojí tři mlýny, které se používaly k mletí kukuřice, kterou sem dovážely lodě již v 15. století. Druhým nejnavštěvovanějším městem ostrova je Lindos. Tento přístav dobře uvidíte z hory, na níž údajně apoštol Pavel nalezl úkryt před rozbouřeným mořem. Jako pásek obepíná řada bílých domů horu, na ní se tyčí šedivá pevnost. Na 120 metrů vysokém útesu stával původně chrám zasvěcený Aténě. V období Byzantské říše pak na jeho místě vznikl hrad, který byl později přestavěn Johanity na skutečnou pevnost, která zabírá 8,5 metru čtverečních. K ní se však dostanete až po dlouhém výstupu po schodech. Když je však zdoláte na hřbetu osla, bude vaše cesta méně únavná a mnohem zábavnější. Mimochodem, osel je v Řecku typickým dopravním prostředkem, takže je dobré se s ním seznámit. Díky vzrůstajícímu cestovnímu ruchu bylo městečko hezky spraveno. Téměř v každíčkém domku sídlí nějaký ten krámek, taverna, bar či prodejna zmrzliny, kde si můžete pořídit nepostradatelný suvenýr nebo ochutnat speciality řecké kuchyně. Několikapatrové hotelové komplexy tu jsou naprosto neznámé. Mnohem častěji zde naleznete rodinné penziony s 6 až 8 pokoji. Ostrovu Kos se také říká ostrov míru, klidu a duševní pohody. Známý je také jako Hippokratovo rodiště. Na tohoto otce lékařské vědy nás tu upomíná snad úplně všechno.
Za Johanickou pevností stojí starobylý platan, v jehož stínu se dávali Hippokratovi studenti a studovali tajemství medicíny. Ostrov se nachází jen 8 kilometrů od tureckého pobřeží, kde leží městečko Bodrum, které v období starověku neslo název Halikarnas. Možná se vám bude zdát, jako by tvůrci historie ostrova Kos opisovali od těch, co psali historii ostrova Rodos. Prvními vládci na ostrově Kos byli Dórové a potom Achájové. Později pak Kos dobyli Byzantinci a Benátčané. Ve 14. století tu Johanité provedli opevnění a v roce 1522 se ostrova zmocnili Turci. Jejich mešity a minarety vytváří ve městě orientální atmosféru. Rozsáhlá oblast odkrytých vykopávek, která odhaluje zbytky starověkého tržiště, leží jen pár kroků od středu města. Můžete tu vidět 8 korinských sloupů portiku bývalého Afroditina chrámu ze 4. století před naším letopočtem a dále pak i trojlodní raně křesťanskou baziliku. Městské lázně, kde mohli občané města plavat v teplé vodě z místních pramenů, byly zaklenuty mohutnými oblouky. Podlahy lázní domů a kostelů pak zdobily mozaiky. Ani současná moderní městská tržnice neleží daleko od starověké agory. Zde si můžete vedle čerstvého ovoce a zeleniny koupit i sušené bylinky, marmeládu, ochucený olivový olej či orientální sladkosti. Asklepion je 2400 let starý okrsek zasvěcený léčbě a zdraví. Vznikl sice až po Hippokratově smrti, ale zcela v jeho duchu. Jedním z nejdůležitějších bodů jeho učení bylo, že odděloval vědu od zásahu božské moci. Toto místo dostalo jméno podle jedné z mytologických postav Apolonova syna Asklepia. Na první ze 4 teras tvořících tento areál se nacházely lázně a pokoje hostů. Druhá a třetí terasa sloužila k léčebným procedurám, zatímco na nejvyšší terase stál chrám zasvěcený Asklepiovi. Lidé tu mohli podstoupit lázeňské procedury, bylinkové kůry a masáže, ale i hypnózu, meditaci či speciální diety. Tradicí svázaná vesnička Zia byla vystavena na nejvyšším bodě ostrova ve výšce 840 metrů. A právě odtud se vám nabídne ten nejkrásnější pohled na slunce, které zapadá nad Egejským mořem. Cestovní kanceláře sem vozí své zákazníky na večeři a folklorní večery s hudbou a tancem. Po úžasném západu slunce oživí atmosféru ochutnávka výtečných řeckých vín. Na severozápad od ostrova Kos leží ostrůvek Patmos. Hlavní město ostrova Skala je centrem zdejšího kulturního života. Nad městem se tyčí pevnostní klášter svatého Jana obklopený bílými domy, největší turistické atrakce starobylého městečka Chora. Když sjedete ze silnice vedoucí k pevnosti, dostanete se k jeskyni Apokalypsy, kde, jak se traduje, svatý Jan zaslechl boží hlas. Klikatá silnice vede nahoru do poklidného městečka Chora, kde kromě několika kaváren a malých krámků prodávajících nějaké ty drobnosti, nenajdete nic jiného než klid, sluncem rozpálené kameny, kvetoucí oleandry a úžasné panorama. Ticho a výhled do krajiny vám bude nádhernou odměnou za poněkud namáhavou cestu.
Odsud můžete spatřit sousední ostrovy Leros a Lipsy, které navzdory své bohaté historii jsou poklidnými malými ostrůvky, kde žijí jen rybáři. Patmos, který byl kdysi pod ochranou samotného papeže, byl vždy významným náboženským centrem. V kostelech, které se na tomto ostrově nacházejí, můžete obdivovat řadu pravoslavných ikon a na některých místech si je můžete dokonce i koupit. Předměty osobní zbožnosti měly v nábožensky založeném Řecku vždy důležitou roli. Vrcholky zlatohnědých zdí kláštera zdobí cimbuří. Budovu pak tvoří úžasná směsice teras, schodů, uzavřených nádvoří a zaklenutých chodeb, které získávaly svou současnou podobu během dlouhých staletí. Ostrov Santorini, ve starověku nazývaný Terra, leží 100 kilometrů na sever od Kréty. Je to ten nejkrásnější ostrov, který vystihuje samotnou podstatu Řecka. Bílé domy hlavního města ostrova se tísní v podivuhodném seskupení. Každý záhyb úzkých klikatých uliček je prošpikovaný schody, které vám poskytují další a další kouzelné pohledy. Ploché střechy tvoří terasy domů ležících nad nimi, ze kterých je pohled na neuvěřitelně modrou hladinu Egejského moře prostě okouzlující. 587 schodů vedoucích do přístavu Skala můžete překonat na hřebenu Osla nebo v Lanovce. Z přístavu pak odplouvají zábavní lodě na sousední ostrovy. Dlouhou řadu jednoduchých krychlových domů narušuje kostel s modrou kopulí nebo mlýn s doškovou střechou. Okna domů s modrými okenicemi oživují muškáty. Turisté odpočívají v bazénech a zatímco vy si můžete vychutnávat sluneční paprsky či slanou vůni moře, bílé lodě se plaví vstříc neznámým destinacím. Kdysi okrouhlý ostrov se po výbuchu sopky v období minojské kultury smrskl do tvaru půlměsíce. Místo zátoky, v níž se dnes třpytí moře, tu kdysi stávala činná sopka, která často chrlila lávu a oblaka prachu. V 15. století před naším letopočtem sopka vybuchla. V té době také sopka zcela zmizela a ostrov Santorini získal svou současnou podobu. Jistý spisovatel v období antiky napsal: moře mezi Térou a Tyrasií bylo v plamenech celé 4 dny. Když se z vroucího moře vynořil 2 kilometry dlouhý lávový ostrov zvaný Palea Kameny, neboli Starý kámen. Poslední erupce děsily ostrovany ještě v 50. letech 20. století. Dnes si však ve vodách poblíž ostrova Nea Kameny můžete zaplavat beze strachu. Nedaleko letiště se nachází pláž Kamary, pokrytá černým sopečným pískem. Na úpatí pohoří Mesa Vuno, které je nejstarší v celé Egejské oblasti, vyrostlo městečko Kamary, jež ve starověku sloužilo jako přístav ostrova Téra. V důsledku sopečné erupce se městečko potopilo a nad hladinu ho vynesl až další výbuch sopky v minulém století.
Po zemětřesení v roce 1956 bylo Kamary od základů přestavěno. Dnes je Kamary nejúspěšnějším rychle se rozvíjejícím letoviskem ostrova. Vysokou oblibu si získal díky své čisté vodě a písčitým plážím, ale také bohatým výběrem vodních sportů, které tu můžete provozovat, a podobnými programy. Malebnou útulnou promenádu lemuje řada hotelů nejrůznějších kategorií. Archeologický areál v Akrotiri je dnes považován za jeden z nejvýznamnějších na světě. Jistý francouzský geolog si tu všiml hliněných nádob, které vykukovaly ze sopečného tufu, a tak se začalo s vykopávkami věhlasného 3000 let starého města. Tento příběh se udál více než 50 let předtím, než Evans objevil trosky Knossského paláce na Krétě, takže o existenci minojské kultury neměl nikdo ještě ani nejmenší tušení. Objevy, které se nalézaly někdy až v 15 metrů hluboké vrstvě sopečného prachu, potvrdily domněnky známého archeologa Marintose, že centrem rozsáhlé minojské říše byla Kréta. Pohled na město Ia měl zastínit i takové památky, jako je hlavní město Fira. Směsice malebných domečků stělesňuje samotný řecký sen. Neexistuje cestovní kancelář, která by neměla brožurku plnou obrázků vábících turisty do Řecka. Jedinečná architektura ostrova Santorini je dána jeho zeměpisnou polohou. Tady lidé dokázali udělat znouzectnost. Rodiny, které sužovala chudoba, využili docela dobře zpracovatelné porovité pemzy a vyhloubili si své příbytky do strmého svahu půlměsíčité kaldery. Kvůli nedostatku dřeva je zaklenuli kamennými valenými klenbami a ti majetnější pak k těmto jeskyním přistavěli verandy. Jednotlivé terasy jsou odděleny malými omítanými kamennými zítkami s dřevěnými brankami. Ulice tu doplňují anebo zcela nahrazují točité schody. Typické je užití bílé a modré barvy a na dekoraci se v poslední době používá i pastelových odstínů. Tento styl se pak nazývá egejský nebo kyklácký. Odborníci stejně jako laici vedou poslední dobou diskuse o tom, zda existovala bájná země zvaná Atlantida, kterou poprvé popsal již samotný Platón. Řecký geolog Galanopoulos se přímo domnívá, že Atlantidu tvořili minojská Kréta a ostrov Santorin. Tento bájný ostrov velikosti světadílu bychom měli zřejmě hledat v Atlantickém oceáně někde poblíž Kanárských a Azorských ostrovů. Nicméně i minojská říše vykazuje jistou podobnost s tímto ideálním státem, který popisuje Platón. I katastrofa, která způsobila zánik Atlantidy, má hodně společného s výbuchem sopky na ostrově Santorini, jež doprovázelo zemětřesení na souši i na moři a následně i vlna tsunami. Tyto diskuse by mohly mít obrovský význam na lidskou historii. Pokud totiž Atlantida existovala, znamenalo by to, že lidé doby kamenné nebyli potomky neandrtálců, ale civilizace, která tu dříve existovala, ale zanikla v důsledku katastrofy světového dopadu. Jistých trhlin by pak doznaly i teorie o vývoji lidstva a naopak by se zaplnila mezera mezi primitivními lidmi doby kamenné a vysoce rozvinutou starověkou civilizací. Táboření se na řeckých ostrovech zrovna nenosí. Mladí lidé, kteří však nemají peněz na zbyt, tento typ dovolené vyhledávají. Ostrov Ios, který leží pouze 50 km od ostrova Santorini, se tak stal oblíbeným místem baťůškářů. Centrum ostrova tvoří přístav a hlavní město, které je od něj vzdálené jen 15 minut chůze. Můžete tu najít zbytky Benátského hradu, úzké uličky, bílené domky, řadu větrných mlýnů a ještě více kaplí.
Terasy taveren a restaurací jednoduše navazují jedna na druhou, takže když se večer setmí, celé město se změní v jedno velké zábavní centrum. Začátek jara a konec podzimu přinese na ostrov idylické ticho a ostrov touto dobou ukazuje svou nejkrásnější tvář. Na oblíbených plážích ostrova si můžete vyzkoušet jízdu na vodním skútru, surfu, vodních lyžích a další vodní sporty. Voda, která je průzračně čistá i ve velké hloubce, však přeje i potápěčům. Historické a kulturní památky ostrova Ios však leží daleko od přístavu a přeplněných pláží. Dnes již asi nerozhodneme, zda je to jen legenda, nebo je-li pravda, že se tu cestou do Athén zastavil samotný Homér. Tento slepý básník je zde podle legendy pochován. Památník postavený na místě jeho hrobu se nachází v severovýchodním koutě ostrova, nedaleko městečka Plakatosu na útesu, který ční nad mořem. Samotný hrob se však v důsledku sesuvu půdy ponořil do moře. V přístavu se pak s návštěvníky loučí socha Homéra. Ostrov Mykonos mýval mezi turisty dlouhou dobu pověst pouhé přestupní stanice na cestě za vykopávkami na ostrově Délos. V 50. a 60. letech minulého století se z něj však stalo výjimečné prázdninové letovisko. Co tedy stojí za tímto úspěchem? Není pochyb o tom, že tu můžete najít všechno, co se nachází na ostatních ostrovech. Spoustu typických kykláckých domečků s bělostnými zdmi, které lemují úzké a křivolaké dlážděné uličky, jež se splétají bez většího smyslu pro logiku. Dřevěné okenice a přesazené dřevěné balkony hýří zářivými barvami a chrání před spalujícím sluncem. Schodiště bílených domků jsou osázeny květináči s pnoucími se muškáty. Vysoko po zdech šplhají nádherné pestré květy ibišků, oleandrů a pnoucích se růží. Svými barvami krajinu dále oživují lodě kotvící v přístavu, kostely s modrými kopulemi a oblý větrný mlýn. To samo by však zřejmě nestačilo, aby se z tohoto ostrova stalo něco víc než jen další turistické středisko. Naštěstí, nebo snad bohužel, na Mykonos přijíždí úplně jiní návštěvníci než na ostatní ostrovy. Mykonos je otevřený lidem s odlišným způsobem života, čímž se liší od ostatních ostrovů. Stal se tak oblíbeným evropským letoviskem známých hollywoodských osobností, rockových hvězd, nudistů, homosexuálů, bohemských umělců, zbohatlíků i bezstarostných hýřilů. V útulných krámcích si můžete vybrat některý z typicky řeckých suvenýrů. Stoly v tavernách, rozestavěné ve stínu pergoly obrostlé vinou révou a zastíněné rošty z rákosí, jsou prostřeny modrobílými kostkovanými ubrusy. Opodál prská opékající se maso a v nabídce nesmí chybět ani chlebové placky zvané pita, čerstvý salát, výběr z místních vín a ledová káva. Ráno, když milovníci nočního života ještě spí, se ostrov od těch ostatních zas tak moc neliší. Chora, hlavní město ostrova, se rozkládá podél zálivu ohraničeného menšími kopci. V rybářském přístavu můžeme spatřit lodníky s kapitánskými čepicemi, ozdobenými kotvou, oděné do pruhovaných trik s krátkými rukávy, jako by zrovna vystoupili z nějakého obzvlášť dobrodružného románu. Důvod, proč se nám zdají tak zajímavý, tkví v tom, že jsou skuteční stejně jako bojovní rybáři či ženy, které na trzích smlouvají ceny, nebo staříci dohadující se na terase některé z taveren. Bez nich by obrázek zdejší ulice nebyl úplný. Podobné scény pak ještě umocňuje vzdálený zvuk buzuky, tradičního hudebního nástroje, lodní siréna a ve městě takřka babylonské zmatení jazyků. Malebnou část města jménem Alefkandra si nechali vystavět bohatí námořní kapitáni a obchodníci, kolem jejichž domů se za denního světla procházejí turisté. V přístavu pak kotví tak velké lodě, že malé bílé domečky stoupající do hor vedle nich vypadají jako příbytky trpaslíků.
Z jednoho ostrova na druhý můžete rychle a pohodlně cestovat díky přívozům, výletním a křídlovým lodím. Nicméně dříve, než se vydáte na objížďku více ostrovů, stojí za to pečlivě si prostudovat jízdní řád. Ostrov Mykonos není nijak veliký, kdo se však domnívá, že tu kromě hlavního města není kam jít, ten se mýlí. Během posledních desetiletí vyrostla prázdninová letoviska na všech možných místech. Například Megalliamos, Platysialos, Ornos nedaleko Chory nebo oblíbené Ajos Ioannis. Se stále větším počtem luxusních hotelů a řadou zábavních zařízení a sportovním zázemím. O něco dál na jižním pobřeží ostrova si můžete vybrat z letovisek Kalo Livady, Aya Ana či Kalafatis. Ostrovy zastrašené žárlivou bohyní Hérou nepřijali těhotnou bohyni Léto. Jen neplodný vyprahlý Délos neměl co ztratit a tak tu tato dcera titánů dala život Apollónovi, božskému synu samotného Dia. Vděčná Léto pak přinesla ostrovu prosperitu a blahobyt. Tak alespoň praví řecká mytologie. Ve skutečnosti se Délos stal v 7. století před naším letopočtem významným náboženským centrem. V té době byl pod ochranou ostrova Naxos. Po porážce Peršanů pak neustále se rozpínající Ateňané vytvořili Delskou ligu a bohatství plynoucí z daní bylo odváděno do Parthenonu. Ve stejné době bylo nařízeno ostrovcovi posvátné místo zcela očistit. Dokonce i hroby byly otevřeny a ostatky mrtvých byly odvezeny z ostrova. Bylo zde zakázáno rodit i umírat. Těhotné ženy a umírající obyvatelé Delosu byli převezeni na jiné ostrovy. Již dávno zapomenutou událostí jsou Délské hry, kdy lidé zpívali, tančili, pořádali divadelní představení, sportovní události a další slavnosti na počest Apollóna. Ostrov plný rozpadlých antických památek spolu s malým místním muzeem láká návštěvníky se zájmem o řeckou kulturu a archeologii z celého světa. Malebným prvkem antického Délosu bylo zřejmě posvátné jezero, které je dnes už však bohužel vyschlé. Symbolem ostrova se staly archaické sochy lvů. 5 z 9 soch lvů, které tu nechali postavit naxoští vládci, zůstaly na Délosu. Jedna se dostala do Benátek a kam se poděly ty poslední 3, nikdo neví. Nedaleko zmíněného jezera pak stávala Létina svatyně. Důležitým kultovním místem bývala i 113 metrů vysoká hora, nebo spíš kopec Kintos. Později zde vznikla takzvaná divadelní čtvrť. Dnes tu můžete najít starověké řecké divadlo a několik částečně rekonstruovaných obytných domů. Jednopatrové domy byly postaveny okolo vnitřního dvora s mramorovými sloupy. Stěny byly zdobeny freskami, podlahy mozaikami. Obzvlášť krásné jsou mozaiky v domě delfínů a domě trojzubce. Naxos, který býval v období antiky bohatým a vlivným ostrovem, dnes s ostrovy Santorini či Mykonos nemůže soupeřit. Infrastruktura tohoto největšího kykládského ostrova teprve vzniká. Když se postavíte čelem k malebnému hlavnímu městu s amfiteátry, můžete nalevo spatřit poloostrov Palatia se známou mramorovou bránou a napravo pak rušné hlavní náměstí Platia. Na toto náměstí navazuje promenáda probíhající podél pobřeží a benátská pevnost, nad níž vyrůstá romantické staré město.
Obrovská mramorová brána je pozůstatkem nedokončeného Apollónova chrámu z období před 2600 lety. Z hlavního náměstí nebo pobřežní promenády můžete po křivolakých a neustále stoupajících uličkách dojít až k hradu Castro. Tato malebná část města rozdělená schody a oblouky se nazývá Burgos a je obydlena především lidmi pravoslavného vyznání. Vše, co si žádá cestovní ruch, můžete nalézt v obchodní části města poblíž pláže. Mezi obchody, krámky, zdárky a suvenýry, kavárnami, hospůdkami, cestovními kancelářemi, dopravními a leteckými společnostmi, směnárnami a autopůjčovnami tu najdete i bankomaty a telefonní budky. Ze 7 věží zdejší pevnosti stojí dnes již jen jediná. Za hradební zdí hradu stojí vévodský palác a v jednom z jeho křídel žijí potomci rodu, kterému hrad kdysi patřil. Jejich erb můžete i dnes spatřit nad vchodem do paláce. Ostatní křídla pak slouží k pořádání kulturních akcí. Katolická katedrála z 13. století nás upomíná na benátskou šlechtu, jejíž příslušníci jsou zde pochováni. Budoucnost ostrova se zdá být jasná. Dlouhé písčité pobřeží, kde vznikly tucty pláží, jsou vhodné ke slunění, plavání i provozování nejrůznějších vodních sportů. Na tomto ostrově, který má bohatší flóru než všechny Kyklácké ostrovy dohromady, hraje dnes důležitou roli i zemědělství. Osly jsou používaní výhradně k přepravě. Nicméně kozy a ovce mají všeobecnější využití. Jsou stejně dobré na spásání trávy i jako hlavní chod tradičního řeckého oběda či večeře. V nádherné krajině stoupají strmé serpentiny k takzvané Diově hoře a městečku Filoty, které jsou známé těžbou mramoru. První týden v srpnu se na malém poloostrově Palatia konají na počest Dionýza veselé slavnosti. Právě tady se totiž konala svatba Ariadny s tímto božstvem vína. Turisté i místní ho zde oslavují formou hudby, tance, čtení, osvětlených průvodů, jarmarku a ohňostrojů. Ostrov Paros leží na průsečíku cest výletních lodí. Jeho svažité kopce jsou tak nádherně zelené jako svahy jen 8 kilometrů vzdáleného ostrova Naxos. Bezpočet nejrůznějších mořských plodů obohacuje pulty obchodníků. Škeble, mořští šneci, mořští koníci, korály, hvězdice. Nejkrásnější obcí tohoto idylického ostrova je Nausa.
Dvojitý záliv, malá benátská pevnost stojící ve vodě, bílé domky či domy postavené z kamenné drti, klenuté brány, rybářské čluny pohupující se mezi dvěma terasovitými domy, terasy taveren a pestrobarevné květy proměňují rybářskou vesnici v kouzelné místo. Stovky člunů ozdobené plápolajícími pochodněmi tu každý srpen připomínají vítěznou námořní bitvu z 16. století. Kyklácké ostrovy hrály významnou roli v dějinách lidské civilizace, dokonce i v období pravěku. Světská sláva je však pomíjivá a koncem 19. století zaznamenala ekonomika těchto ostrovů výrazný pokles. Vlna migrace, která pak následovala, způsobila postupný úbytek obyvatelstva. Tisíce Řeků zkoušelo své štěstí v Americe a několika dalších zemích. Minimální počet pracovních příležitostí nabízel těm, kteří zůstali doma, život ve velmi chudobných podmínkách. V období mezi dvěma světovými válkami ekonomika znovu ožila. V těchto šťastných letech míru začali občané západní Evropy hledat nová místa, kde by mohli trávit dovolenou. Vedle Alp, italských měst a francouzské riviéry chtěli objevit další prázdninová letoviska. Řecko se znovu stalo módní záležitostí. Oblíbená byla i řecká mytologie. Příslušníci buržoazie i šlechty začali pro sebe znovu objevovat ostrovy Rodos, Santorini či Delos. Do toho však zasáhla druhá světová válka. Skvětající cestovní ruch přivedl v 60. a 70. letech 20. století spoustu Řeků z emigrace zpátky domů. Rozvoj cestovního ruchu oživil řecké hospodářství. Zlepšila se síť silnic i ostatní komunikace a z ničeho nic vyrostla řada prázdninových letovisek a pláží. Na výjimečnou pláž Kolymby Tres se z Nausy můžete dostat autem nebo motorovým člunem. Jen díky bohaté fantazii přírody vznikly tyto oblé a vráskami poseté kameny, které nenajdete na žádném jiném místě v Řecku. Rozmanitá skaliska objímají hedvábné písčité zátoky. Je to báječné místo pro ty, kdo si chtějí užít léto, slunce a moře stranou od lidí. Paros byl vždy známý svými mramorovými lomy. Právě odsud pochází materiál, z nějž byla vytesána Venuše Milécká, postaven Šalamounův chrám v Jeruzalémě či Napoleonův náhrobek. V hlavním městě stojí chrám Panagia Ekatontapiliany, který byl také z části postavený ze zdejšího mramoru. Podle legendy je jeho tvůrcem Ignatios, nejlepší žák stavitele istanbulského chrámu Hagia Sophia. S tímto mistrovským dílem vzbudil u svého učitele takovou žárlivost, že jej chtěl svrhnout ze střechy chrámu. Ignatios ho však strhl sebou a oba stavitelé na místě zemřeli. Můžeme tu nalézt i trosky benátské pevnosti, při jejíž stavbě bylo využito zbytků antické svatyně. Dále se tu nachází raně křesťanská bazilika, archeologické muzeum, klášter a lázně ze 4. století. Horské svahy ostrova Tinos pokrývají vinohrady, údolí jsou osázená olivovníky. Je to tichý, poklidný, ale živý ostrov, který zaplavují hlučné a bláznivé davy návštěvníků jen dvakrát do roka. V březnu a srpnu tu jsou každým rokem organizovány poutě k zázračné ikoně. Během oslav v roce 1940 byla řecká výletní loď torpédována italskou ponorkou, a tak památník a pamětní kaple v přístavu uctívají památku obětí tohoto útoku. Množství věřících v naději na uzdravení vykoná stovky metrů dlouhou pouť k chrámu, postavenému na vrcholku kopce po kolenou. V
ulicích vedoucích od přístavu k chrámu stojí řada obchůdků prodávajících dárky, orientální sladkosti, ochucené olivové oleje a med. Nicméně suvenýry, které se na ostrově Tinos prodávají v libovolném množství, představují svaté obrázky, předměty osobní zbožnosti, svíčky a ikony. Věhlasný kostel Panagia Evangelistria byl vystavěn v 30. letech 19. století v klasicistním slohu z bílého mramoru. Při jeho stavbě bylo použito i mramoru z trosek delských památek. K uzavřenému dvoru, který je ze tří stran ohraničen zdobnými arkádami budov, vede široké schodiště. Zázračná ikona, která je údajně dílem svatého Lukáše, byla nalezena v 10. století v kryptě kaple řádovou sestrou Pelagií. Tento zázračný obraz se později stal součástí oltáře zdejšího kostela, kde jsou novorozenci křtěni vodou z pramene, o němž se věří, že má léčivé účinky. Květinovou zahradu kostela stráží socha bývalého arcibiskupa. V malém bočním křídle s arkádou mimo areál muzeí se nachází sakristie a kněžský seminář. Zajímavé jsou však i umělecké galerie a výstava děl místních umělců. Co si ovšem nemůžete nechat ujít, to je chrámový poklad a byzantinské muzeum. Rozhodně byste měli vidět dojímavé mauzoleum výletní lodi Eli. Vnitřek kostela, který není nijak zvlášť prostorný, je doslova napěchován nádhernými lustry, svícny, ikonami, nádobkami na kadidlo a obrazy. Nejmalebnější osadou ostrova je Pyrgos. Tohle horské městečko je centrem produkce mramoru, který se těží opodál. V Tinosu můžete spatřit tisíce podivuhodných drobných staveb, jako je tato dvoupatrová bílá budova holubníku velikosti běžného domu, zdobená vzorem s geometrickými tvary, která vznikla na popud Benátčanů, jež se věnovali chovu poštovních holubů. Když se rozhlédnete z trosek bývalého benátského hradu, který získal své jméno podle svaté Heleny, můžete spatřit nejen Tinos, ale i Egejské moře a v něm nádherné řecké ostrovy. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.